Tradicí nejméně 555 let se pyšní slévárenství v místech, kde dnes stojí akciová společnost Buzuluk. Již v roce 1460 zde totiž podle archivních materiálů prokazatelně existovala železářská výroba na Berounsku. Železárny v Komárově u Hořovic, nyní Buzuluk Komárov, patří k závodům s nejdelší historií v Čechách. Společnost Buzuluk jako taková se jménem Buzuluk existuje od roku 1949. Nicméně kontinuální výroba slévárenství a železných výrobků je tady určitě díl než 555 let, který bychom chtěli oslavit v letošním roce. Největší rozmach byl v tom 18. 19. století hrabě Vrbna. Tam vlastně komárovské železárny byly jedny z nejlepších železáren nejenom u nás, ale v Evropě. Firma Buzuluk nyní zaměstnává 680 pracovníků při tržbách 750 milionů korun. Výrobky z Buzuluku znají zákazníci v Evropě, Asii, Africe i na severoamerickém kontinentu. Společnost Buzuluk je rozdělena na dvě divize. Na divizi písních kroužků a gumárenských strojů. Divize písních kroužků se zabývá výrobou písních kroužků, těsnicích kroužků, dospalovacích motorů a hydraulických aplikací a dále výrobou odlitků a obráběných odlitků. Písních a těsnicích kroužků ročně vyrobíme zhruba 25 milionů kusů. Ohledně odlitků a obráběných odlitků tam se blížíme číslu milionů kusů ročně. Divize gumárenské stroje se zabývá zejména výrobou strojů a zařízení pro gumárenský průmysl. Výrobou strojů na pneumatiky, ať jsou to pneumatiky osobní, nákladní, ale i zemědělské pláště. Dále se zabýváme výrobou strojů pro oblast technické pryže na výrobu podlahovin, hadic, ale i dopravníkových pásů pro důlní průmysl. Srdcem celé společnosti jsou dva slévárenské provozy, kde mistři taviči za asistence laboratoře a její rychlé reakce díky potrubní poště odlejí ročně desítky tisíc tun rozžhaveného železa. Nyní se nacházíme ve slévárně písní kroužků, která vyrábí tvárnou a šedou litinu. Za mnou vidíte naše středofrekvenční indukční pece. Máme v současnosti v provozu 4 pece, 2 dvoutunové a 2 jednotunové, kde provádíme tavení ze surového železa a plus vratného materiálu. Kromě klasické litiny vyrábíme i litinu uměleckou. Máme zde proto zařízenou uměleckou dílnu, kde se vyrábí jednotlivé druhy, co jsou velice krásné odlitky týkající se jak sakrálních věcí, tak i věcí pro běžné použití. A tyhle odlitky jsou možné vidět po celém území republiky. Slévárna pro gumárenské stroje odlévá zejména válce, ale i bubny s dutinou. Válce teda jsou pro naši potřebu většinou. Dále dodáváme standardně každý rok pro naše zákazníky. Jsou to zákazníci z různých odvětví, je to ze stavařiny, je to z potravinářského průmyslu a jiné další. Máme velkou výhodu v tom, že máme svoji slévárnu jako jedni z mála, protože jsme schopni kontrolovat kvalitu, ale zejména vlastnosti toho materiálu, toho válce. To je naše veliká konkurenční výhoda. V divizi písní kroužky zaměstnanci firmy navrhují, vyvíjí a vyrábí nejen litinové a ocelové písní a těsnicí kroužky v počtu tisíců druhů, ale také zde vznikají série speciálních kvalitních odlitků, včetně CNC obrábění. V principu kroužky vyrábíme už více jak 80 let, protože v podstatě generace těch našich předchůdců s tím začala na začátku 30. let a někdy od roku 32-34 začaly sériové dodávky, tehdy pro český automobilový průmysl. V té době se v podstatě nedělaly na kroužkách žádné povrchové úpravy, jako například tady ta nitridace, u které stojíme, ale o tom, jestli ten kroužek byl dobrý nebo nebyl dobrý, rozhodovala ve velké míře znalost metalurgie, slévárenských procesů.
v podstatě my ty kroužky vyrábíme od samého začátku, to znamená, že nakupujeme surové železo v houskách, které tavíme, odléváme, probíhá tady obrábění do správného tvaru ve volném stavu, který je rozhodující pro to, jak ten kroužek funguje a jaké má vlastně parametry a tím ovlivňuje parametry motoru. Velkou oblastí stále nabývající na významu jsou povrchové úpravy, takže tady se dělají v podstatě od standardního tvrdochromování, které jakoby známe, až přes modifikované verze tohoto tvrdochromování, to znamená chromkeramika, vytvoření kanálků sycených tvrdými částečkami pro zvýšení životnosti pro moderní motory, až po stříkání molybdenem povrchových vrstev, anebo nitridace, u které teďka stojíme. Končí se vývoj a začínají se dodávat do sériové výroby kroužky, které mají nitridaci a povlak PVD, což je fyzikální naprašování tvrdých vrstviček na ten samotný výrobek. Teď se nacházíme na zkušebně motoru, kde testujeme námi vyvinuté písní kroužky. Zkoušení je důležité pro nás i pro zákazníka. Zkoušíme zde nové materiály a povrchové úpravy. Díky orientaci na zákazníka jsme pyšní na to, že dodáváme do automobilového průmyslu značkám jako je Audi, Volkswagen, Volvo, Bentley, Scania. Na automobilovém průmyslu je to například firma Stihl nebo italské Lombardini. Do budoucna, co se týče vizí, tak určitě bychom nechtěli opustit takovou tu základní myšlenku, že s Buzulukem je výhodné spolupracovat, protože poměr výkon-cena na těch dodaných produktech je výhodný a zároveň teda je poskytnut ten technický servis. To bychom chtěli samozřejmě dále zlepšovat, aby spolupráce pro toho zákazníka byla nadále důležitá. Naše divize písních kroužků pravidelně investuje do strojů a do lidí. Ohledně lidí jsou to různá školení. Ohledně strojů se jedná o investice do nových povrchových úprav nebo do přesného obrábění, do možnosti nových celků, do slévárenských produktů. Díky těmto investicím dokážeme nabídnout písní kroužky nejvyšší kvality do nejmodernějších spalovacích motorů. K našim odlitkům chceme dodat stále více přidané hodnoty, to znamená stále více rozšiřovat výrobu obráběných odlitků a s dalšími nakoupenými díly prodávat montážní celky. Naše gumárenská divize se v budoucnu hodlá zaměřit zejména na vývoj strojů a zařízení pro přípravu směsí, hnětičů, dvoušnekových extruderů, dvouválců, ale i chladiček. V oblasti kalandrovacích linek se hodláme zaměřit na ucelenější technická řešení, která nám zajistí vyšší prodeje u našich zákazníků.